Dobrý den, přátelé! Vítám vás u dalšího videa z naší předmaturitní série. Dneska pro vás mám trochu pravděpodobnosti a kombinatoriky. Tak, zadání následující. Ve skupině dětí je sedm chlapců a pět dívek. Náhodně vybereme osm dětí a ptáme se, jaká je pravděpodobnost, že nám mezi těmi, které nám tam zůstanou, mezi těmi nevybranými, zbyde stejný počet dívek jako chlapců. Jo, Tak, Půjďte se do toho, napište mi do komentářů, jak jste, to, jak jste to řešili a já jdu na řešení, a kolik vám to vyšlo. Tak, a jestli vám to vyšlo stejně jako mě. Tak jo, takže vždycky, když si počítat pravděpodobnost je, toho, že se něco stane, že jo, nějakého jevu, tak si musím v první řadě ujasnit, jak ten jev nastane. Jo. To znamená, já chci, aby nastal nějaký jev, který bych mohl charakterizovat jako, že uh, mi zbyde stejný počet dívek jako chlapců. Že jo? Uh, Jinými slovy, a teď to budu muset nějakým způsobem jako přetransformovat. Jo? Uh, co to teda znamená? No to znamená, že když vybírám 8 dětí ze 12, že jo, mám celkově 12 dětí a z 8, tak mi tam 4 děti zůstanou. Takže já potřebuju, aby mi tam zůstaly dvě dívky a dva chlapci. Jo? A to znamená, že mezi těmi vybranými může být nebo musí být kolik? Pět chlapců a tři dívky. Že jo? Takže ten můj jev, jehož pravděpodobnost já zkoumám, se, se uskuteční tak, nebo se nastane tak, že vyberu vyberu, kolik jsem říkal, pět chlapců, aby mi dva zbyly. Že jo? Pět chlapců a tři dívky, že jo? Tři dívky. Jo? Aby mi dvě zbyly. Že jo? A teď se teda ptám, jaká je pravděpodobnost, že při tom náhodném výběru vyberu pět chlapců a tři dívky. Jo? Dobře. Tak teď konci, jak se počítá pravděpodobnost? Že jo? Když chci spočítat pravděpodobnost toho, že nastane nějaký jev, tak potřebuji spočítat počet způsobů, kterými ten jev může nastat, lomeno, Počet způsobů, kterými může vyp... jako dopadnout ten náhodný pokus, z něhož ten jev jak si může vidít. Jinými slovy, v tomhle případě vlastně počítám, kolika způsoby můžu vybrat pět chlapců a tři dívky, jo, ze sedmi chlapců a pěti dívek, lomeno, kolika způsoby můžu vybrat osm dětí z těch dvanácti. Jo? Takže, kolika způsoby můžu vybrat pět chlapců ze sedmi, Realizuju nějaký výběr, že jo? jo. Když si zaskrolujete <laughs> v playlistu, který se ukáže na konci tohle toho videa, nebo už jste ho viděli možná v předchozích, tak tak videích, tak tam mám celou kapitolku o, o kombinatorice, že jo? A když realizuju nějaký výběr, v tomhle případě pěti chlapců ze sedmi chlapců, tak se musím ujasnit, jestli mi záleží nebo nezáleží na pořadí toho výběru. Tady z toho zadání nějak neplyne, že by, že by záleželo na pořadí výběru, jo? v jakém pořadí ty chlapci vyberu, prostě vyberu nějakých pět kluků, že jo? Tak, tak budu brát, že nezáleží na pořadí. Že jo? A v ten okamžik jsou to kombinace páté třídy ze sedmi, protože vybírám pět ze sedmi, že jo? Takže to budou kombinace páté třídy ze sedmi, a v té kombinatorice se to někdy značí, že to můžu spočítat jako kombinační číslo 7 nad pěti. Jo? Není to zlomek, je to 7 nad pěti. Jo? A to je počet způsobů, jak můžu vybrat pět chlapců ze sedmi. Jo? A ke každému z těchto způsobů existuje nějaký počet způsobů, jak vybrat tři dívky z pěti. No, tak analogicky, a protože je to a ke každému z nich, jo? tak to budu násobit. Pravidlo kombinatorického součinu, to znamená 5 nad 3, což je počet způsobů, jak vybrat tři dívky z 5. Lomeno počet všech možných způsobů, jak můžete ten náhodný výběr těch 8 dětí z těch 12 dopadnout. Vybírám 8 dětí ze 12, čili to bude 12 nad 8. Jo. Jo. A tohle z toho, to je ta pravděpodobnost, toho je, mého jevu A, já ho nazvu A, jo, a to je pravděpodobnost, že nám mezi nevybranými zbyde stejný počet dívek jako chlapců, takže toto je ten můj jev, jakoby A, jo, že nám zbyde mezi, mezi nevybranými, to ještě tohle, do toho patří, jo, takhle nějak. <laughs> tak, to je ten náš jev A. Jo, no a tohle nám teď už stačí spočítat, že jo. Tak, teď teda je otázka, jestli umíme vzoreček pro výpočet kombinačního čísla, nebo Prosím vás, pokud jste to napsali, jakože to je kombinace páté třídy ze sedmi prvků krát kombinace třetí třídy z pěti prvků lomeno kombinace osmé třídy z dvanácti prvků, tak, se, tak je to taky naprosto v pořádku. Jo? Včetně všech dalších možných not, jakoby, značení a notací, jak se to, jak se to jako, dá dělat. Jo? No, dobře, tak já tady teď tohleto smáznu a Abych měl prostor, a jdeme to počítat. Že jo? Takže, jak se počítá hodnota kombinačního čísla nebo počet kombinací KT třídy z N prvků? Počet kombinací KT třídy z N prvků, to znamená, vybírám K z N člené skupiny, nebo je to toto N nad K, že jo? v našem případě 5 nad 7. No, tak na to máme nějaký vztah, ne? je to N faktoriál lomeno N minus K faktoriál krát k faktoriál. Jo? To znamená, že v našem případě 7 nad 5 bude co? 7 faktoriál lomeno 7 minus 5 je 2 faktoriál krát a k faktoriál je 5 faktoriál. Jo? Krát 5 nad 3, no to je 5 faktoriál lomeno 5 minus 3 je 2 faktoriál krát a pak 3 faktoriál. Lomeno, Dole, 12 nad 8. Tak 12 nad 8 je 12 faktoriál, lomeno 12 minus 8 jsou 4 faktoriál krát 8 faktoriál. No a tohle jenom spočítáme, že jo? jo? Tak jdeme počítat, že jo? Tak tady nemůžu pokrátit ty 5 faktoriály, jo? No a co dál, že jo? Tak. E budeme krátit. Tadyhle ten 12 faktoriál, ten si můžu napsat jako, že to je 12 krát 11 krát 10 krát 9 krát 8 faktoriál. Tenhle ten 12 faktoriál já můžu rozepsat, že to je 12 krát 11 krát 10 krát 9 krát 8 faktoriál. To je standardní práce s faktoriálama, že ho rozvinu. Proč to rozvíjím až do 8 faktoriálů? No, protože dole mám 8 faktoriálů, můžu to teď pokrátit, že jo, zase, jo. Tak, no, a teď už to, teď už to asi o, si nějak jako zkusíme sesumírovat, že jo. Takže, ještě bych si tadyhle mohl udělat, že co to je 4 faktoriál? 4 faktoriál je 4 x 3 x 2 x 1, jo, tak ta jednička je tam zbytečná, že jo. Čiže je to 4 x 3 x 2, 4x3 je 12, x2 je 24, tak to můžu pokrátit poti, proti této té 12 cené. Takže tohle, ta 4 faktoriál to je 24, tak když to pokrátím proti 12, tak mi tady zbyde dole dvojka. Jo? Takhle. Tak. No. A můžu ještě pokrátit tu dvojku tadyhle proti desítce, takže mi tadyhle zbyde pětka. A už to začíná být trošku nepřehledný, tak já si to radši přepíšu. Jo? Takže 7 faktoriál. Tam já si to napíšu, ty, jo, aby vy jste to viděli. Tak já tady smáznu tohle a budu pokračovat jako tímto směrem. Jo? Tak co to je 7 faktoriál? Jo? Tak 7 faktoriál můžu rozepsat jako... Víte co? A rovnou to už... Uh, ale jo, ještě to rozepíšeme. 7 faktoriál napíšeme jako 7 faktoriál... E, ne 7 faktoriál, jako... 7 krát 6 krát 5 krát 4 krát 3 krát 2 krát 1, to nepíšu, že jo, lomeno, dole máme 2 faktoriál, no to je dvojka, krát 2 krát 3 faktoriál, tak dva, teda 2 faktoriál, to je dvojka, krát a 3 faktoriál je 3 krát 2, že jo. A to je celý lomeno, tady jsme to všechno pokrátili a máme tady jenom 11, 5 a 9, že jo. Takže 11 krát 5 krát 9. Jo? A tohle je hlavní zlomková čára. Že jo? Tak to se rovná. Jdeme zase krátit. 3x2 je 6, dvojku s dvojkou, dvojku se čtyřkou a mám 7x5x2x3. 7x5x2x3 lomeno 11x5x9. 11x5x9. Pětky ještě krátím, devítku se trojkou. S trojkou. A mám nahoře 7x2 je 14, lomeno dole 11x3 je 33. Jo? Takže ta pravděpodobnost, že vyberu. Ne, že mi zbydou dvě. Stejný počet chlapců a dívek je 14 ku 33. A teďko, ještě jedna věc, že jo? Možná si říkáte, proč to počítám přes ty lidi, přes ty děcka, který vybírám, a ne přes ty děcka, který mi tam zůstanou. Jo? Možná jste si na začátku hnedka řekli, hele, tak nemůžeme to udělat přes to, přes uh, přes ty děcka, který tam zůstanou, jo? No samozřejmě můžeme, že jo? Samozřejmě, že můžeme. Takže se na to pojďme podívat, jo? Já tady jenom uh, já tady jenom uh, jako napíšu, jakže nám to, jakže nám to vyšlo, že jo? Když jsme to počítali přes ty děcka, který vybírám, jo? Tak bylo to, ze sedmi chlapců jsem vybíral, ze sedmi chlapců jsem vybíral pět, že jo? Takže to bylo sedm nad pěti, krát z pěti dívek jsem vybíral tři, aby mi, aby mi dvě dívky zbyly, že jo? Takže pět nad třema, lomeno, a z 12 dětí jsem vybíral osm, že jo. jo? A teď konc, já bych se na to mohl podívat z hlediska těch dětí, které tam zůstanou nevybraný. Jo? Tak kolika způsoby můžu vybrat dva chlapce, kteří mi zbydou nevybraní? No to je sedm nad dvěma, ne? Protože vybírám dva chlapce ze sedmi, kteří tam zbydou. A ke každému z nich existují dvě dívky z pěti, které tam zbydou, že jo? Lomeno. Kolika způsoby můžu vybrat čtyři děti, které mi zbydou z dvanácti? No, 12 na 4, že jo. No. A světe divce, tyhle ty dva výrazy jsou úplně stejný. Tohle je přesně to samé jako tohle. Jo? Proč? No, protože platí jedno, jako jeden takový jako pěkný vzoreček, nebo je taková jako vlastně symetrie e, pro kombinační čísla. A ta symetrie je taková, že n nad k je to samé jako n nad n-k. Za chviličku si ukážeme, proč. Jo. To znamená, že třeba 7 nad 2 je to samý jako 7 nad 5, minus, teda 7 nad 7 minus 2, to znamená 7 nad 5. Jo. Proč je to pravda? Jo. No, protože. Pojďme si to vozkoušet třeba na tom, na tom, na tom kombinačním čísle 7 nad 2. Tak co to je 7 nad 2? No to by byl 7 faktoriál lomeno 7 minus 2 je 5 faktoriál krát 2 faktoriál. Že jo? A cože bylo to 7 nad 5? To byl 7 faktoriál lomeno 7 minus 5, to je 2 faktoriál krát 5 faktoriál. A vidíte, že to je úplně to samé, že jo? to je úplně jedno, jako v jakém pořadí to mám jo. A to samý by bylo s těma a 5 nad dvěma, a to samý by bylo se 12 nad 4. Jo, 12 na 4 je to samý jako 2 nad 8. 7 nad 2, je to samý jako 7 nad 5, 5 nad dvěma je to samý jako 5 nad 3. 5 pět nad 3. Jako jo. No tak jo, super. Tak přátelé, moc děkuju. A mějte se krásně výzvířili najdete samozřejmě na matematikátoru. V popisku pod videem pod tímhle tím videem najdete odkaz na moje kurzy a já se na vás budu těšit u dalšího příkladu. Chao.